Flicker. A jdeme dál. A jdeme dál, další vágon. Backflip side by side. Touch my hand, bro. C-trap in me. Poslední vágon je ze Španělska momentálně. Pilates Flicker. Squid flip, Shaolin Formol. Koreň Indy, Shaolin Kosek, C-trap Váca. Indy Piňol, Indy Navas. Další vágon se připravuje. Backflip Magnet, backflip. Wow! Španělský vláček do znovu dá. Polská Máťa to uzavírá. Teď je to na vás, abyste si nebrali, kam se budete koukat dřív. Nicméně dneska můžete pořád. Další vláček, no hand flipy, flipy. Moravská kombinace. Španělský kombo. Polský osamocený vlák. A Máťa byla na druhé straně. Backflip. Hadete. Polský trik. A nejmladší trik. A kdo se to zabil? Pořádný aplaus za tohle skvělý gladiátorský synchro! Nikdo nahoře! Celá arena, pořádný aplaus! Pojelo! Vidím, že pár z vás už neváhali opustit zadnicí sedačku, aby aplaudovalo ve stoje, protože tyhle kluci si to zaslouží! Stejně jako vy si zasloužíte jejich show! Gladiator Games 2014! To je synchro show! Díky moc! Pravá tribuna se zvedá! Leva! Vy se necháte zámbit! Všichni nahoru! I nahoře! Super! Tohle si ty kluci zaslouží! A jestli si myslíte, že už jste viděli všechno, tak jste vedle, tohle ještě není konec. Tohle byl pouze warm-up toho, co nás čeká. Díky moc, borci.